zadek, téčka, rozdělovač, proudy. Trenér nám vyprávěl příběhy z dávných časů. Z dob, kdy nám fungovala mašina, kde nám fungovalo auto. No prostě z dob, kde vše jelo jak má. To se však změnilo, když národ rozbíjení rozpoutal válku. Jedině trenér dokázal to všechno opravit. Jedině on mohl zastavit to kruté rozbíjení. Když jsme ho však nejvíce potřebovali, zmizel. SDH mistry Běžice! Oni se přijeli, kde já vzali si černý trička. Marta, když je černá, řekla, a tak nebudem mít zelený, budem mít černý trička, já jsem černá. Hladí oblásky, takové je pohlazení od lásky. No to je lepší. Ustávající.